Ahoj, tady Pavel Říha, vítejte u dalšího dílu online show Placen za svou existenci, tentokrát na téma, jak najít skvělý nápad pro vaše online podnikání. Pokud hledáte nápad, v čem podnikat online, tak jste tady dnes správně. Spolu se mnou jsou tu samozřejmě i další experti z klubu Placen za svou existenci. Jsou to Petr Popek, který bude moderovat dnešní show. Čau, Petře. Zdravím, přátelé. Dále je to Hanka Trnčáková, i tebe, Hani, zdravím. Krásný večer všem. No a samozřejmě Miloslav Látal. Krásný večer všem. A teď už před slovo Petrovi, který ujme moderátorský role naší show Placen za svou existenci, tak, abych se víc mohl soustředit na otázky a předávat vám ještě víc i mýho osobního know-how. Ještě jednou krásný večer, přátelé. Naše dnešní téma je, jak najít skvělý nápad v online podnikání. Já si říkám, co to vlastně znamená, ten skvělý nápad. A to je jedna z mých prvních otázek, co vlastně je skvělý nápad pro online podnikání. Můžu se jí chopit? Pavle, jdi na to. Pro mě skvělý nápad v online podnikání je takový nápad, který za prvý vydělává peníze, a za druhý pomáhá vlastně mým zákazníkům posouvat se v nějaké oblasti vpřed nebo jim dává nějakou hodnotu. A tady bych se chtěl zastavit toho za prvý a za druhý, protože někoho možná zarazilo, jak za prvý vydělává peníze, až za druhý předává hodnotu. Je to úplně jednoduchý. Pokud má vaše podnikání fungovat, musí vydělávat peníze. Pokud vaše podnikání nebude vydělávat peníze, tak nebude moc dlouhodobě ani předávat tu hodnotu. To znamená, ta priorita je nějakým způsobem nadřazená, protože nikdo nemůže dělat dlouhodobě podnikání, kterému nebude vydělávat peníze. Takže je to otázka, kterou je třeba jednoznačně zhodnotit v tom, když hledáte ten svůj skvělý nápad. Nemůže to být skvělý nápad jenom pro vás, ale musí to být skvělý nápad právě i pro nějakou cílovou skupinu pro zákazníky a musí to být takový nápad, za který oni budou ochotní platit a tady se nám to krásně propojuje s tou hodnotou, protože lidé zpravidla jsou ochotní platit právě za to, co jim do života přináší nějakou hodnotu. Takže takhle jednoduše bych definoval skvělý nápad, v čem podnikat, ať už online nebo jakkoliv jinak. To je geniální odpověď, protože od řady lidí slýchávám, no, my bychom chtěli být vidět online, produkovat něco online, ale o ty peníze nám tolik nejde. Tak já si potom říkám, proč to teda chceš dělat, když chceš podnikat, což je činnost za účelem zisku a o peníze ti nejde. Jo, ono je to o tom, že spoustu lidí nevnímá to jako činnost za účelem zisku, ale vlastně to třeba vnímá primárně chtěl bych dělat něco, co mě baví, chtěl bych být svobodný, chtěl bych být prostě nezávislý a nechtěl bych být jako někým ovládaný. Ale je tam třeba přehodnotit právě to, že ten zisk je k tomu klíčem. Prostě v dnešním světě žijeme ve světě peněz a bez toho to jen tak nepůjde. Hanka se nám hlásí. Hani, prosím, máš slovo. Co řekneš ty sama na tuhle otázku? Já bych ji chtěla jenom doplnit, že souhlasím s Pavlem, jak to řekl. A prostě opravdu služba lidem, něco, co pomůže, prostě to je klíčem. Ale k tomu prodávání se nebo vůbec říct si cenu za něco, co skutečně nás třeba i jako baví a je to potom naše podnikání, tak může být docela výzva. Takže já jenom takové slovíčko, co používám, takové jako záměny, tak ten prodej brát jako podporu nebo jako pomoc. A zároveň tam mám, že pokud neprodám, tak vlastně nepomůžu. A to je něco, co já jsem si musela hodně zpracovávat, že vlastně druhým nastavuju a reorganizuju domácnosti, firmy a podobně a jde mi to s takovou lehkostí a vidím, jak ostatní se v tom trápí, tak si říkám, no ale tak to přece za to si nemůžu vzít peníze, když mě to tak jako baví a zapomínám na to, na čas, na jídlo a prostě dělala bych to nejradši od rána do večera. Tak to je něco, co mi nějaký čas trvalo, kdy opravdu jsem tam měla, že pokud jako neposkytnu dál ty svoje služby a nerozšířím to i na online podnikání, tak vlastně ta výseč, kterým lidem budu pomáhat, tak je velmi úzká, protože můj čas je omezený a online podnikání mi vlastně umožňuje
pomáhat mnohem širšímu množství lidí tím, že jsem ty věci zpracovala do online podoby. Takže jenom to, co jsem tam chtěla vyzdvihnout, je mít tam za tím prodejem tu pomoc a tu podporu a vlastně a to je důležité, co cítím, abych jako řekla, jak jsem to měla já. Mm-hmm. Skvělý. Díky, Haně. Já mám k tomu možná otázku na vás, diváky. Proč vy podnikáte? Napište nám jedním slovem nám napište do komentářů, proč vy podnikáte, jaká je ta základní věc, kdybyste to měli napsat jedním slovem, co napíšete, jaký je důvod, proč podnikáte, co je ta priorita číslo jedna. Jsou to peníze, je to svoboda, jsou to lepší vztahy, je to nezávislost, je to prostě vášeň, nebo co to je? Co pro vás jedním slovem znamená podnikání? Co je ten hlavní důvod, proč podnikáte? Jsem zvědavý na odpovědi. A než se nám nějaké odpovědi zobrazí, tak poprosím ještě Mílu, jaký máš ty pohled na to, na ten skvělý nápad volení podnikání? Za mě ten skvělý nápad je to, co na tom trhu třeba chybí. Nejčastější a nejúspěšnější nápady jsou to, co přináší těm lidem tu okamžitou hodnotu, nebo co největší hodnotu a dokážou s tím ušetřit čas a vyřešit si svůj problém. Tohle bývají ty nejskvělejší nápady, ať už to jsou mobilní aplikace, ať už to jsou weby, ať už to jsou online produkty, že někoho naučíte nějakou dovednost. No, takže za mě najít si to, a jsou to takové to osvícení, že proč se to dělá takhle, já bych to udělal takhle, a jít do toho, vymyslet to a dodat to na ten trh. To je úplně geniální. Představte si situaci, kdy absolutně máš pocit, že nemáš vůbec žádný nápad, s čím bys mohl jít na trh. Napadá tě řešení na tuhle situaci třeba Pavle? Když nemáš nápad, s čím bys mohl jít na trh, jo? Ano. Jednoduše, my totiž často se soustředíme, a já to píšu ve své knize Z nuly na milion, pokud nemáte, tak si ji určitě objednejte, protože tam máme celou vlastně jednu část knihy o tom, jak najít milionový nápad. Píšu tam, že my často totiž uvízneme jako v hledání nějaký vášně, jako svojí vášně, což není nic špatného, jako poznávat své silné stránky, ale že čekáme, že to od někud přijde. A já doporučuji mnohem míň se na tom startu podnikání zabývat tím, jestli je to opravdu ta dokonalá vášeně, jestli je to opravdu to jako geniální téma, se kterým strávím celý život. A mnohem více zabývat tím, jestli tím někomu můžu pomoct a komu konkrétně. Začínat vlastně ne zaměřením na sebe, křičet, hledám svoji vášeň a prostě já, ale začít zaměřením na cílovou skupinu. To znamená se sledovat, komu bych mohl pomoct. Jo, nezačínat tím, že vymýšlím rovnou nějaký nápad, ale vymýšlet, jaká skupina lidí je mi blízká, v jaké skupině se třeba rád pohybuju a jaký problémy řeší, komu bych mohl pomoct opravdu infiltrovat, zapojit se do té cílové skupiny. To znamená najít si facebookové skupiny, kde se ty lidi setkávají. Dejme tomu, že třeba se rozhodnu, že bych třeba v oblasti zdraví něco chtěl začít dělat. Nebo klidně to konkretizuju a v oblasti hubnutí, ale stále to není tak konkrétní, abych tam měl ten geniální nápad. Je to jenom přibližně nějaký nástřel, v jaké oblasti bych něco mohl začít dělat. A pak následně přichází na řadu opravdu se tím obklopit. To znamená začít o tom číst všechny knížky, co jsou, setkávat se s lidma, chodit na živý akce, kde se setkává ta komunita, co řeší tenhle problém. Vstoupit do těch facebookových skupin, koupit si online tréninky, vytvořit si kamarády, který to řeší, seznámit se prostě s nějakýma autoritama, vůdčíma osobnostma na tom trhu a prostě naprosto se obklopit, jako když se učíte cizí jazyk. Nejlíp to funguje, když se jako plně obklopíte tím prostředím a úplně stejný je to vlastně, když hledáte ten svůj milionový nápad. Jo? Já říkám, opravdu zaměřte se na cílovou skupinu, pro koho to budete dělat a co ti lidi potřebují, když s nima budete mluvit, když budete pozorovat, jak mluví oni mezi sebou, tak najdete najednou nějakou konkrétní věc, kterou zmiňujou velmi často a kterou třeba neřeší dobře žádnej z konkurentů. Já jsem takhle například založil mentoring klub Placen za svou existenci, protože jsem viděl, že všude byly online produkty, jednorázové tréninky, jak
jak jako začít podnikat online a tak dále. Ale na co si ty lidi v té komunitě vlastně opakovaně stěžovali, že je to třeba několik týdnů trénink a pak není už nic, pak už není podpora, pak se ta komunita rozpadne a jsou vlastně v tom sami s nějakým know-how, OK, ale jsou v tom sami. A uvědomil jsem si, že právě třeba ta podpora, ta skupina lidí je něco, co můžu na ten trh přinést a v době, kdy jsem spouštěl mentoring klub placen za svou existenci, tak to opravdu nešlo získat nikde jinde vlastně nějakou komunitu, která se pravidelně setkává, která se vzájemně podporuje, kde máte všechny tréninky, prostě 70 tréninků online podnikání na jednom místě, nemusíte furt kupovat nějaký jednorázový tréninky a tak dále. To znamená, to byla třeba ta výhoda, ale kterou jsem poznal podle toho, že jsem byl obklopený tím prostředí, že jsem sledoval trh, mluvil jsem se svými zákazníky, sledoval jsem i lidi, kteří jsou vlastně nějakým způsobem součástí té komunity a třeba neměli zatím moje produkty a tak dále. To znamená obklopit se, stanovit si vlastně nějaký přibližný směr, který je mi blízký a vlastně zjistit o něm všechno a zjistit hlavně, co ty lidi dělají, co chtějí, co prožívají, co řešejí a pak být konkrétní, vybrat si jeden ten problém a to udělat jako svoji hlavní přednost, jako vlastně páteř toho produktu. Teda to byla opravdu obsáhlá odpověď, Pavle, děkuji ti moc. Máte ještě k tomuhle tématu ještě z ostatních, co dodat? Na vás jde Pavla, bezvadné. Když si představíš, že teďka se koukáš po tom trhu, vidíš ty lídry na tom trhu a sleduje, že co, jak pracovat s tím pocitem, hele, není tady velká konkurence pro ten můj produkt, jak získat tu konkurenční výhodu sám v sobě? Tohle je skvělá otázka, která s tím velmi úzce souvisí s tím vším. A nezbývá mi, než jako ještě jednou doporučit tu knížku. Fakt jako první půlka knížky je o tom, jak vlastně se správně pozicovat a jak vlastně vůbec neřešit tu konkurenci. To základní je být konkrétní, být specifický, protože v momentě, kdy jsme specifický a řešíme jeden konkrétní problém, tak konkurence prakticky neexistuje. Ta konkurence a ty lídři toho trhu zpravidla to pojímají jako celek. Prostě když se koukneme třeba na projekt Placen za svou existenci, dejme tomu, že byste chtěli taky učit online marketing, ale projekt Placen za svou existenci prostě už vnímáte jako velký projekt, který je rozjetý, má nějakou cílovou skupinu a teď říkáte, a není blbý to dělat taky, když to dělá ten Pavel? A asi, když byste založili online klub o tom, jak dělat online podnikání, tak to bude trošku blbý, protože jako máme, asi myslím, v tom velký tržní podíl, ale pokud se vlastně specializujete, tak najednou ne. Já to ve své knize nazývám strom trhu a jednoduše představte si strom, představte si, jak roste strom, někde na poli. A na začátku každá tlustá větev je tenká větvička, je malý výhonek, malý pupínek, který vyroste z nějaký předcházející větve. A dokud je to ten malý pupínek, ten malý výhonek, tak je to ideální vlastně možnost na ten trh vstoupit a obsadit ho, začít ho dál rozvíjet. A v momentě, kdy naopak začnou přicházet vlastně lidi, začnou přicházet konkurenti, tak ta větev začne tloustnout a čím je ta větev tlustší, tím je konkurenčnější. To znamená, to obecné téma už není dobrý do něj vstupovat, protože už jsou tam velcí hráči. Ale zase z toho vyrůstají vlastně ty malý výhonky. A ty malý výhonky jednoduše opět jsou vlastně volný. Když dám příklad, nemůžete možná uchopit na začátku hnedka celý online marketing, protože je to složitý a protože byste museli za prvý mít hodně velký know-how a možná, když ho nemáte, tak by trvalo dlouho ho získat, ale můžete vzít jednu drobnost. Protože se online podnikání už hodně řeší, tak například můžete vzít jenom jednu část z něj. Například, jak vytvořit a vydat vlastní knížku. Jo, je to nějaká širší součást,
A dávám příklady na svém podnikání teď, jasně. Ale v podstatě, kolik je tady na českém trhu produktů, jak efektivně vytvořit a vydat knížku? Jo? Najednou tu není žádná obrovská konkurence. A najednou můžete začít na nějakém konkrétním problému, který řeší konkrétní člověk, protože je to malý výhonek. A pokud budete hodně propagovat vytváření knížky, tak se stanete pravděpodobně lídrem na trhu. Lídrem na trhu prostě vydávání knížek a učení, jak to udělat. A pak to možná začnou dělat další lidi. A pak se to možná začne zase větvit a začne se to větvit směrem, jak vydat knížku o zdraví, výživě a tak dále a tak dále. A Hani, ty chceš něco dodat? Já bych ti, Pavle, chtěla ještě domluvit, teda doplnit opět zase takový můj jiný úhel pohledu. A tohle jsem se naučila od Davida Kirše a docela si za tím stojím, a i když to pořád zpracovávám, a to je, že konkurence neexistuje. A to je něco, co já jsem taky říkala, tyjo, a reorganizace, úklidy, jakože pár takových produktů už je na trhu. A konkurence, když jsem si řekla, že každý to dělá jedinečně, i kdyby někdo měl cokoliv stejného, jako třeba i jeho kolega v práci, hnedka, že byste to dělali společně, tak každý je úplně jiný a jedinečný. Tak to jsem tě jenom, Pavle, chtěla doplnit, že ještě opravdu je důležité si dát to nastavení, že každý to zpracováváme jinak. Každý tam do toho dává jinou energii, každý prostě se tam odráží jeho osobnost a každý si přitáhne i jiné klienty. Protože když se podíváme, kolik nás tady je v České republice, kolik prací, řemesel a všeho potřebujeme, tak tam je opravdu velmi důležité se jako zaměřit na to, že i kdyby všechny kadeřnice měly svůj jako online program a podobně, tak stejně ty jejich klientky si vezmou ten online program od té jejich kadeřnice, ke kterým třeba chodí. Tak to je jenom, co jsem cítila, Pavle, jakože důležité k tady té otázce doplnit, protože já jsem taky měla hodně strach a tak jsem říkala, a co ty moje konkurentky jako dodělají jako na úklid. A tak jsem mi tak jako pozorovala a musím říct, že jsem z toho byla spíš frustrovaná a naopak jsem mi přestala se sledovat, protože naopak jsem se úplně uvolnila do té tvorby a dělala si to prostě po svém. Že se jenom inspiruju tím, co cítím, že opravdu se chci přečíst, dívat se, ale zbytečně, jak se i říká, že máme sledovat naší konkurenci, tak já bych tady chtěla všem doporučit na začátku, abyste to moc nedělali, teda aspoň mi se to osvědčilo to nedělat a udělat si svoji bublinu, svůj svět a věřit v sebe, věřit v to, jak ty věci předáváme, tak to je úplně za mě nejlepší konkurenční výhoda, mít ty klapky na očích, jít za svým a dělat si ty věci po svém. Takže to jsem ještě chtěla doplnit. Určitě. V zásadě s tím souhlasím a je to dobrá připomínka. Opravdu každý to dělá jinak a pokud to chcete zefektivnit, tak ale buďte konkrétní. Jo? Oni se ty věci nevylučujou. A když si vezmete jedno konkrétní téma, ono to má obrovskou výhodu v tom, že z pravidla, když začínáte, tak máte pocit, že chcete jako změnit celý svět, že chcete ty lidi prostě změnit ve všech možných ohledech. A nejčastější problém, se kterým se setkávám při spolupráci s klienty, je, že mají nezacílený produkt, neznají svého ideálního zákazníka, svoji cílovou skupinu a chtějí vlastně pomáhat všem. A vlastně to staví celý obrovské obecně, což by za prvý musí znamenat, že musí být super odborníkem. Když se naučíte jednu konkrétní věc, tak i kdybyste to know-how neměli, tak se ho vlastně naučíte za pár týdnů, měsíců, při nejhorším do roka. Když chcete uchopit jednu obrovskou oblast, tak to samozřejmě zabere roky být v tom expert. Takže i z toho hlediska, že pak toho zákazníka dovedete líp oslovit. Zdeněk Dubrava tady krásně píše v chatu, dnes je problém najít jedinečný nápad, ale vylepšit po svém, co už existuje a hlavně, takže s tím lidé se služí a komunikují, tak to je to super. Je to tak? Nezávislost. Já si myslím, že právě tohle potvrzuje, o čem jsme tady hovořili. Že není důležité vytvořit něco úplně nového, ale vzít něco, co už někde funguje a jenom to zdokonalit. Já bych k tomu doplnil, že právě
Já často nedoporučuju, pokud už nemám nějaký zázemí a něco vybudovaného, tak nedoporučuju začínat podnikání tím, že vymýšlím něco úplně novýho a převratného. Protože vymýšlet něco úplně novýho převratného znamená mnohem častěji, že už to někdo vymyslel, ale prostě to lidi nechtějí a nikdo to nekoupil, než že jste opravdu na to kápli a vymysleli jste něco, co změní svět. Takže z této hlediska OK, vymýšlejte to, ale v momentě, kdy už budete mít podnikání, který vás živí a který vám dopřeje ten čas vymýšlet něco převratno. Pokud prostě roky vymýšlíte naprosto převratný vynález a následně ho pustíte do světa a zjistíte, že ten vynález nefunguje, nebo že ho nikdo nechce, že to přišlo naprosto dokonalý a převratný a jenom vám, tak těchto těch příběhů jsou jako stovky, možná tisíce na jednoho, kdo opravdu vymyslel tu převratnou věc. Takže z toho hlediska ano, můžete začít s tím, co už někdo dělá. A to, že to dělá hodně lidí, znamená, že tam jsou peníze, že to lidi chtějí, že tam ty peníze plynou a není tak těžký, pokud zapojíte prostě efektivní strategie online marketingu, tak není vůbec těžký vlastně ukousnout si z toho koláče. O tom v mojí knižce nebo v nějakém příštím vysílání, ale o tom, jak si ukousnout z toho koláče. Ale faktem je, že kde je velký koláč, tam má cenu jít si kousek vzít. Kde není žádný koláč, tak tam je to často hodně těžký, neříkám nemožný, ale už musíte být prostě zkušený, zdatný podnikatel a nebo mít zatracen štěstí. Děkuju, Pavle. Milo, co ty a konkurence? No za mě ta konkurence v podstatě neexistuje, protože konkurence existuje jenom v mojí hlavě, pokud si ji připouštím. A pokud vymyslím něco a přidám se k někomu, kdo už je jakoby z tohle pohledu moje konkurence a navážu na jeho proces nebo nějakou jeho část vylepším a vidím třeba v tom systému práce nějakou rezervu a vidím, že se to opakuje, znám ten proces, dejme tomu mám nějaký software a vidím, že něco těm lidem chybí, ptají se na webu po nějakých doplňcích pro to, tak jdu a udělám ten doplněk už k existujícímu řešení. A vlastně vezmu si jenom ten kousíček té práce na to dodělání, které jim tam chybí v tom systému. A to je přesně to, o čem mluvil Pavel, jo? Prostě vzít si ten jeden konkrétní kousek a čím konkrétnější kousek to je, tak tím líp najde to svoje publikum a tím líp se to prodává. Děkuju, Milo. Koukám tady do chatu na otázky a Vlado Gago píše, já už jsem našel něco, co chcem spravit, teda co chcem robit. A chceme, aby to bylo celosvětové, mě len na československém trhu. Len nemám ještě také zkušenosti, aby jsem to mohl rozběhnout. A hlavně nevím, odkud to mám přesně začít. Mm-hmm. Co byste řekli Vladovi? Dobrá otázka. Já bych řekl, vlastně nevím vůbec, z jaký to je oblasti a tak dále. A to znamená, budu mluvit obecněji, ale moje zkušenost je, že často, pokud chci spustit něco celosvětového, tak český a slovenský trh může být vlastně ten testovací dvoreček, to pískoviště, kde si zkouším, jestli to funguje, kde to vlastně vyladím a pak do toho světa můžu jít už s tím hotovým. Protože faktem je, že v online marketingu, jako ve světě třeba je mnohem dražší facebooková reklama než u nás, a samozřejmě je mnohem větší trh, lidi jsou ochotní víc platit, ale celkově jako je o něco těžší, dle mojí zkušenosti, spustit něco ve světě, ale zdaleka to není nemožné. A zvlášť, když už tam nestupujete jako nováček a máte nějaký způsobem ověřený, oskoušený ten koncept, tak máte samozřejmě obrovskou výhodu i oproti těm, kteří na tom světovém trhu začínají jako nováčci, protože už máte ty zkušenosti, víte, jak budou přibližně lidi reagovat, máte spoustu toho poskládan třeba a stačí to přeložit, jste vlastně připravení. A to znamená, to je jenom takový tip na zvážení, že radši, než si říkat, mám v hlavě prostě obrovský projekt, ale ještě není čas ho začít, tak začít s něčím menším. Začít prostě s částí toho projektu. Nebo začít na tom českém trhu, pokud třeba je jazyk bariéra. Nebo cokoliv, ale jak můžu začít podnikání tenhle den, tenhle týden, tenhle měsíc? Jak můžu do konce měsíce začít prodávat? To je klíčová věc.
kterou opravdu doporučuji. Není nic horšího, než vytvářet obří produkt měsíce a roky, jenom abyste zjistili, že vlastně to pak nikdo nechce nebo se to neprodává. To znamená testovat to na tom trhu. Co nejdřív vlastně je ten klíč, pokud jde o online produkty, pokud jde o vlastně internetový produkty, tak mě ve vzdělávacích produktech skvěle funguje, pokud mám nápad, udělat mini produkt. Udělat něco, co během týdne 14 dnů můžu začít prodávat a pokud to zafunguje, tak pak o tom můžu dělat nějaký větší projekty, pak o tom můžu dělat prostě klub nebo prostě nějaký rozsáhlej online trénink nebo nějaký software nebo cokoliv. Ale vlastně nejdřív musím ošahat to téma, protože musím vyladit ten prodej, musím si být jistý, že tohle téma dokážu prodat a pokud jo, tak pak na to můžu stavět a můžu to rozvíjet a můžu z toho dělat složitý projekt. Geniální. Já si taky myslím, že je dobré nejprve začít, hlavně začít, a začít na malinkém trhu a vyzkoušet si, jak a zda vůbec se reaguje cílová skupina na ten produkt a na jeho promo. Protože se občas může stát, že něco vymyslíš, uděláš to bombastické, veliké pro celý svět a pak zjistíš, že celý svět na to nereaguje absolutně vůbec, protože jsi to nevyzkoušel nikde jinde než na celém světě. To znamená v řadě případů na nikom. Protože nemáš vyspecifikovanou přesně cílovou skupinu. Natálie Fratiková k tomu píše ještě super, taky na to vždycky koukám a děsí mě profi konkurence, že tohle nedokážu a brzdí mě to. Co taková ta profesionalita u těch konkurentů? Když už teda budeme jim říkat konkurenti. Jo, nějaké označovat musíme, ale co tady v tom ohledu doporučuju? Nesrovnávat se. Není to o srovnávání. Jo? Slovo konkurence používat můžem, ale nesrovnávejme se s nima a už vůbec se na začátku nesrovnávejme jako s profesionálama, který jsou o světelné roky dopředu, protože na tom vůbec nezáleží. V podnikání záleží jenom na vztazích. A pokud dokážete marketing nastavit tak, aby budoval vztahy mezi vámi a vaším potenciálním zákazníkem, tak on nebude hledat nikde jinde, protože má s vámi vztah a s vámi to chce řešit. To je stejně jako prostě diskutujete s nejlepším kamarádem nějaký problém a nejdete hned k nejlepšímu psychologovi na světě, protože by vám možná dokázal líp poradit. A vy máte vztah s tím kamarádem, ne s tím nejlepším psychologem na světě, když to vezmu jako do extrému. Ale klíčový je prostě naučit se budovat vztah. Tak. O tom to je, o tom je celý marketing vlastně. Marketing je o budování vztahů a zároveň správným vysvětlení toho, jakou hodnotu můžu nabídnout. Děkuju, Pavle. Vlado krásně navázal na naši odpověď a píše nám tady, jedná se o oblečení konkrétně o fitness značku a velmi pěkně děkuji za odpovědi. Mhm. Jo, mně se tady to líbí, ta otázka, nechci rozebírat konkrétní projekt, ale vezmu to vlastně oblečení fitness značka. Pokud jsou to fyzické produkty, nebo vlastně jsou to jakýkoliv produkty, tak musím si být velmi dobře vědom toho, čím soupeřím. OK, nepoužívíme slovo soupeřím, ale v čem jsem jedinečný? To by mě Hanka zase opravila. V čem jsem prostě jedinečný a co nikdo jiný nemá? Kde je ta moje jedinečnost, kterou klienti uvidějí? To je strašně důležité si to vlastně ujasnit. Možná si ujasnit i nějaké hodnoty a začít budovat tu komunitu kolem, budovat ji jako hnutí. I když prodávám prostě fitness oblečení, tak já kolem toho na tom internetu můžu poskládat jakoby nějaký hnutí lidí se stejnou vizí, se stejnýma hodnotama, který se prostě postaví za tu značku a tím vlastně vybuduju ten vztah. A následně už to pro mě není, jestli budu volit na základě ceny prostě mezi e-shopama s různýma značkama. Koukněte se na Apple. Existuje desítky
firem, který prodávají elektroniku. Jo, tam jsou všechny ty značky vedle sebe, ještě jsou nějaký srovnávače pak těch e-shopů a tam si to někdo prostě jde a vyjede si to a srovnává si to podle ceny a vítězí tam prostě ten nejlevnější zpravidla. Protože když nemáte jedinečnost, tak vítězí nejlevnější. A nebo prostě vítězí jako konkrétně nějaký funkce, parametry a tak dál. To je druhá možnost. V momentě, kdy vybudujete tu komunitu, která vás vlastně následuje kvůli nějaký vizi, kvůli nějakým hodnotám a tak dále, tak cena nehraje roli. Proto se může iPhone prodávat za 46 tisíc, nebo kolik stojí dneska ten XS Plus, nebo Max, nebo jak se to jmenuje. A prostě je to stále velmi úspěšné a lidi to kupujou. Protože neřeší parametry, v podstatě se ho teďka budu kupovat a neřeším, jestli já nevím vlastně ani, jaký má procesor nebo něco takového, je mi to jedno. A neřeším ani, jestli bych si náhodou nekoupil prostě Huawei levněji, protože se stotožňuju vlastně s nějakou vizí, hodnotami a funkčností vlastně tím, co představuje ta značka. Takže asi tolik k tomu. A stejně tak, když to stáhneme na vlastně online podnikání ve vzdělávacích produktech, tak když vytvoříte prostě to hnutí za tím, ať už my máme placen za svou existenci, máme facebookovou skupinu, prostě pokud si lidi vaší značku napíšou na tričko a budou jako rádi, že ji můžou nosit, tak to je ono, toho potřebujete dosáhnout. Nebo krásně to třeba dělá ze Slovenska Myško Kopecký, teď jsem s ním byl na lodi v Karibiku, který prostě vytvořil hnutí Chlap 2.0 a kolem toho skládá svoje produkty. A vlastně je to o stotožnění se s nějakýma hodnotama, s nějakou vizí, s nějakým manifestem a o to prostě OK, tohle to uznáváme, tohle to neuznáváme a najítí se těch zákazníků právě v té vaší komunitě a v jejich hodnotách. Pavle, já myslím, že jsi krásně odpověděl otázku, jak v podnikání vyniknout. A myslím, že tuhle otázku bychom mohli dát i zbývajícím dvěma expertům, Mílovi a Hance. Mílo. Takže jedinečnost pro mě je ta vlastní autenticita. To je to moje, proč já to dělám, jak to dělám, ta moje osobnost. Ve chvíli, kdy se budu snažit dělat to jako někdo druhý, tak nebudu autentický. A když nebudu autentický, tak to ty lidi poznají. Takže vsadit sám na sebe, věřit si v tom, že jak já to dělám, je správný pro toho, kdo si mě najde. A nepřemýšlel o tom, jak to dělá ten, jak to dělá ten. Takže za mě tohle je cesta, jít tam sám se sebou do toho prostředí. Prodat sebe. Skvělé. Být autentický. Co tomu říkáš ty, Hani? A že mi to Míla vzal úplně z úst, bylo první, co mě vypadlo, autenticita. A jenom k tomu dodat svůj vlastní příběh, že já jsem si myslela, že musím být nějaká. A že se musím naučit mluvit vůbec na to, abych mohla mít seminář, a že abych vůbec mohla dělat svoje první online vysílání na Facebooku a kladla jsem si před sebe různé nástrahy a překážky a vlastně jsem se tím zbytečně jenom nervovala. A pořád v tom procesu tak nějak jako stále jsem a teď jsem se vrátila právě ze čtyřdenní konzultace, kde cítím, že už jsem úplně odhodila všechny takové, jaká bych měla být, proto abych obstala u konkurence a podobně. A vlastně se mi jenom potvrzuje ta cesta, že když jsem sama sebou, včetně toho, ať je to seminář nebo prostě cokoliv jiného, tak vlastně tím víc přitahuji. Jsem doslova magnetem a že ti, kteří se mnou nerezonují, tak mě prostě dál nenásledují. Ale důležité je tam pro mě, že potom nás to i baví, že nemusíme mít masky a hlavně nás to nestojí energii. Nemusíme se dávat pozor na pusu, nemusíme a vlastně kamkoliv jdeme, tak hrát nějaké pouzy a to je něco, co prostě jsem ráda, že jsem se toho zbavila, protože tady ty masky a pouzy nás učí už odmala, aby jsme tak nějak hráli, co se smí před rodičema a co ne a tak dále. A myslím, že nám to potom v tom samotném podnikání dost škodí, protože být sám sebou je něco, co je docela i náročné, dostat se k tomu, co je vlastně ta esence, co je jako být sám sebou. Protože já jsem si i kolikrát říkala, že bych měla zpomalit, že jsem moc rychlá, že bych měla být víc ženská, ale mi to pak nebaví. Prostě moje energie je taková jako gadgetka, nebo taky říkají, jako, že jsem taková jako naspídovaná veveřička a prostě jsem, protože mě moje téma baví a pokud někdo potřebuje pomalejší tempo, tak si najde někoho, kdo organizuje věci pomalej.
A to je něco, co bych přála úplně všem, aby ve svém podnikání byli stoprocentně sami sebou, aby v něm byli uvolnění a tím měli tu svoji nejlepší konkurenční prostě výhodu, protože opravdu potom ty věci se budou divit, že je doslova zázrak, jak se s nima lidi budou stotožňovat. Najednou jsem měla konzultaci a ta paní, její příběh, když jsme potom šli do hloubky, a různé její zranění a věci, co dělala, se říká, tyjo, my máme velmi podobný příběh. A lidi, jako jste vy, a vy jste si vyřešili nějaký problém, tak je spousta. A jenom vaším příběhem a tím, že to budete sdílet, tak budete přitahovat své zákazníky. Takže to mám k tomu, a co se týká vlastně jedinečnosti a konkurence. Takže vlastně být sám sebou znamená sdílet svůj osobní příběh. Přesně. Bezvadné. Další dotaz je, jak pracovat s tou cílovou skupinou. Pavel už toho mnohé řekl, zkusme to nějak dát do nějakých bodů nebo nějakých typů. Jak pracovat s cílovou skupinou? Jednoduše vytvořit kolem toho celý to přitažlivý hnutí vlastně, kde ty lidi jdou za jednou vizí, znají nějaký příběh, znají toho svého lídra, který ho následujou, což buď může být konkrétní člověk, nebo to může být i značka. A zároveň tam jsou zatím i nějaký fakta, je tam ta reálná hodnota. Jo? To znamená, jsou lidi, který jako jsou velmi emocionální a dokážou předávat ty příběhy, dokážou předávat tu inspiraci, dokážou jako natchnout pro nějakou vizi, ale pak tam třeba trochu pokulhává ta reálná hodnota. Jo, to jsou ty emocionální z nás a pak je druhá skupinka lidí, která je jako velmi racionální, spíš uzavřená, vlastně taková odměřenější, která jako jede na těch faktech a tak vyjmenuje všechny ty parametry, vyjmenuje prostě, co všechno v tom je, udělá opravdu mega hodnotný produkt, ale zase se to bojí doplnit o ty příběhy, o ty vizi, o ty hodnoty. Vlastně se v tom často bojí autenticky otevřít a být člověk, nebýt nějaká tam maska prostě, já jsem ten pan expert nebo pan podnikatel. A propojit vlastně tady ty dva světy dohromady je obrovsky důležitý, aby to začalo konkrétně, aby to začalo fungovat. Zvlášť pokud mám mluvit o koučích, lektorech, poradcích a vlastně celém tady tom konzultačním biznesu, protože velká část z vás se právě jemu nejspíš věnuje. Napište nám do komentářů, jaký je vaše povolání, ať víme, kdo sleduje tuhletu show a zároveň ať zjistíme, jako na koho třeba příště zaměřit příklady a tak dále a čemu se věnovat víc. To znamená, čemu se věnujete, jaký je vaše povolání. Já teďka doplním tu myšlenku ohledně těch konzultantů, koučů, lektorů a tak dále. Nehrajte si, že jste dokonalý expert, který prostě nikdy nic neskazí, který jako je ten odměřený jako prostě boss a je ve všem nejlepší, ale buďte ličtí. Dejte do toho člověka, když píšete e-mail, napište ho, jako kdybyste ho psali kamarádovi, a když dáváte příspěvek na sociální sítě, stejně tak. Nebojte se prostě ukazovat zákulisí toho vašeho biznesu a tak dále. A to i kdybyste neměli na začátku produkt, to je taky jako cesta, prostě si postupně budovat ty fanoušky a sledovatele, i když nemáte produkt a až postupem času přijít s tím produktem, to je jako druhá cesta. Možná už míchám moc věcí dohromady, já jsem každopádně zvědavý, jaký jsou vaše povolání, obory a tak dále, aby jsme v dalších online show na to mohli dávat příklady. A mimochodem, pokud chcete, aby jsme vás na další show upozornili, stačí, když napíšete do komentářů slovo show, tady na Facebook Live napište do komentářů slovo show a o dalších dílech show vám dáme vždycky vědět předem do Messengeru, abyste vlastně nezmeškali ty naše online show. Vysíláme pravidelně každý čtvrtek od 18.30, takže si to taky dejte do kalendáře. Mně připadá, že téma autenticita dneska absolutně hýbe celým tím dnešním vysíláním. Pojďme se k němu ještě trochu vrátit. Pojďme se zaměřit na to, jak se vlastně stát autentickým. Myslím, že to totiž je
důležitý. A je to často to nejtěžší, že já si to pamatuju, jak jsem sledoval, jak všichni umějí mluvit z patra, prostě jako jsou úplně v pohodě, já jsem tam byl roztřesený před kamerou a jedno video jsem prostě 20-minutový video jsem natáčel týden, protože jsem ho stříhal prostě z 30 vteřinových kousků a těch 30 vteřin jsem musel dát 10krát, abych to jako se vyžvejknul. To znamená, a zeptám se Hanky, zajímalo by mě, jak vlastně došla k nějaký svojí autenticitě? No, tak ta cesta nebyla úplně jakože snadná a nebylo to lusknutím prstů. Ale ten návod je moje velmi oblíbená otázka, top otázka mého života, jak se cítím. A tahle otázka vám začne filtrovat, co vlastně v životě děláte nesprávně a vlastně formujete se do něčeho, v čem nechcete být. Ať už jsou to lidi, práce, závazky, pozice a podobně. Já jsem totiž byla docela sběratelka postů a fakt jsem měla plné kalendáře, já nevím, co všechno jsem dělala, spoustu úkolů. A bylo to právě, protože to tak jako zakrývalo všechny ty povinnosti a věci, zranění, které jsem si nesla prostě z dětství. A tak co bych všem doporučovala je, tak se zastavit a podívat se na sebe z nadhledu a podívat se v tom životě, kde opravdu jsme to my. Že to cítíme, že to chceme dělat. A potom, když já jsem postupně se pozorovala, jsem dělala zápis prostě neziskovce a pak se říkáte, jo, proč? Proč to vlastně dělám? A úplně, když se na to vzpomenu, mi ještě jde husina po celém těle, tak já jsem najednou zjistila, že ty věci dělám kvůli očekávání druhých. Že moje autenticita byla vlastně tak nějak jako zahalena něčím, čím jsem se chtěla zavděčit. Když jsem chtěla získat pozornost rodičů, nebo jsem prostě chtěla dostat dobré známky, protože prostě, abych něco dokázala. Mám takovouhle velkou složku diplomu a tím, čím jsem si myslela, že budu lepší. A ta cesta, jak jsem se toho postupně zbavila, tak bylo opravdu, že jsem těm věcem začala říkat ne. Že jsem odstoupila ze všech postů, funkcí a dopřála jsem si i čas, kdy jsem byla dohromady rok doma. Abych jenom pozorovala sebe a všechny ty věci, které v životě jsme si nabalili, protože když si tak jako vezmeme, já už jsem chodila do jeslí, tak od jeslí jsme jako ve vzdělávacím systému, což je jako fajn, ale tam nám pořád říkali, už tomu tak ve všech školách není, vlastně kdo jsme, co máme dělat, že se máme učit ty špatné předměty, které nám nejdou a podobně. A vlastně já jsem zjistila, že my jsme neměli čas se jako zastavit a nadechnout a zeptat se sami sebe, co skutečně chceme. Že často i rodiče, které aspoň lidem mém věku říkali, jako na kterou školu by měli jít, aby ti rodiče měli radost. Neříkám, že to tak mají všichni, ale prostě já jsem zjistila, že vlastně celou dobu od jeslí až do vysoké školy jsem vlastně neměla čas být jako sama sebou. A proto jsem si dopřála dohromady rok, kdy jsem opravdu sama sebe pozorovala a všechny ty věci dávala pryč. Takže ta moje cesta k vlastní autenticitě a kdy tady stojím ty za svým projektem, kdy jsem opravdu byla šedá myš, vždycky v pozadí, vůbec si nevěřila a že budu někdy tady ty věci dělat, psát a tak, tak to bych tomu nikdy nevěřila. Ještě před 5 lety bych řekla, ne, ne, to ani náhodou. A bylo to přesně, že jsem takzvaně začala odemykat ty svoje komnaty. Tomáš Heisler tomu říká, že když se narodíme, tak jsme jako středověký hrad. A máme spoustu komnat. A všechny ty zákazy, příkazy, věci, co bychom měli zvládnout, diplomy a ocenění, které chceme získávat, tak to je jenom zamykání těch našich komnat. A to, co je důležité, tak zpátky nacházet ty klíče, každému klíči říkám víceméně jako ne, a vstup do nového světa, otvírání to, kým jsme byli v dětství, co nás bavilo a tak dále. A z toho, kde my jsme byli ten velký středověký hrad a zbylo z nás 1+KK, to se mi moc líbí, tady to přirovnání, tak vlastně zpátky ty klíče vzít a odemknout ten náš středověký hrad a zjistit, o, já můžu dělat věci, které si myslím, že nejsem kreativní, můžu vystupovat, můžu mít svoje semináře a můžu dělat všechny ty věci, jako když jsem byla malá a neměla jsem tyto strachy. Takže tolik k autenticitě, ono je to opravdu širší téma, ale chci říct, že ta cesta za to stojí, protože teďkom už pro mě není žádná velká výzva mít seminář, celý den hovořit o tom jenom, co mě baví. A je skvělé, když žijete a předáváte lidem to, čemu věříte a opravdu a je to pro vás, jde vám to lehce, tak vy vlastně potom nemusíte být ani nervózní, protože nepapouškujete nějaké naučené věci. Ale prostě to jde z vás a ani vás nic vlastně nepřekvapí. Jakákoliv otázka, mi někdo říkal, Hani, ty tak skvěle reaguješ jako na ty otázky.
A já nejsem jako teď už poslední čas vůbec jako připravená. A jenom když tak si dám jenom nějaké body osnovu a jsem jako teď a tady. Takže to je hodně i k té autenticitě, kdy potom všechny ty věci ohledně vysílání webinářů a co souvisí s online podnikáním, tak když jdeme do té autenticity, tak nás to stojí mnohem méně energie i času. Takže tolik takové obsáhlejší kolečko k autenticitě, ale říkám, bylo by to jako na celodenní seminář minimálně, si myslím. A přála bych nám všem, aby jsme se naučili říkat ne a dali tak nějak prostor tomu, aby to naše já, to, po čem skutečně toužíme, tak aby to byly naše sny a ne a sny a očekávání druhých. Jednoznačně. A já, jestli můžu, tak já bych něco ukázal, protože často právě já chci ukazovat a proto často odkazuju na své začátky, protože opravdu je to všechno o tréninku, je to i o cviku, o tom být v tom sám se sebou, i když na začátku to třeba nebude jako komfortní a tak dále. A já bych chtěl ukázat vlastně tady jenom v rychlosti svoje první video, který jsem v životě natočil. Jo? Vrátíme se nějakých 9 let zpátky. Někteří z vás už ho viděli a někteří z vás chtěli, abych ho někde pustil znovu. Takže já vám ho pustím. Je to asi minutka a půl. A to video jsem mimochodem natáčel asi na 4x. A uvidíte, jak to vypadá. Svýho prvního videopořadu na tomto blogu. Nyní bych vám chtěl představit notebook, který jsem se minulý týden koupil a který je fakt špička ve svém oboru. V podstatě je to poprvé, co se cítím, že mám notebook. Je to nejtenčí notebook na světě, má poměrně dobrou výdrž, je lehký a běží na něm fakt skvělý operační systém. Když vám ho ukážu, tak vypadá zhruba takhle. Je to 11-palcový notebook. Vidíte, takhle, když se kouknete, že ta tloušťka je opravdu unikátní. Když ho otevřeme, počkejte, tak vám takhle ukážu. Je tam opravdu povedený touchpad, ta velikost, jako fakt velmi dobře se na něm pracuje, always. Tak, to je ukázka z mého prvního videa. Musím vám říct, byla fuška ho natočit tenkrát, ale dneska je to samozřejmě jinak, ale prostě jenom cvikem, jenom tím, že jsem začal ty věci dělat. Neporovnával jsem se někde s expertními prostě recenzéry nějakých produktů. Ano, možná jsem byl jimi inspirován, ale neporovnával jsem s nimi a prostě jsem to vyzkoušel, jaký to bude. A pustil jsem ho veřejně, no lidi mi říkají, že bych radši neměl točit videa tenkrát. Ale tak postupně jsem se zlepšoval a ani dneska to není dokonalý, ale prostě dokážu povídat z hlavy, což jsem si tenkrát vůbec jako nedovedl představit. A o tom to je. Možná se ještě dáme slovo Mílovi, jak to má on a autenticita. No, já jsem měl taky dlouhou cestu a je to o tom nebát se udělat chybu. Prostě dovolit si to udělat chybu. Ve chvíli, si dovolím já udělat tu chybu, tak najednou z vás něco spadne, tak přestanete se hlídat tolik a můžete si dovolit třeba se přebrepnout v tom videu a dokonce si dovolíte to ani nesestříhat. A takhle si postupně dovolujete krůček za krůčkem víc a víc a vlastně zjistíte, že pak už se ani nepřekecáváte, že když se stane něco, tak to prostě na tom videu je a no a co? Že vlastně nikdo jako s náma nebojuje, že ten nejhorší nepřítel, kterýho máme v hlavě, ten náš kritik, ten vnitřní, který říká, ještě to není dobrý, ještě to přetoč. A znám spoustu lidí, kteří to jedno video i třeba 20-minutový natáčejí týdny dokola, než jsou s ním spokojeni, jsou dobrý. A to je něco, co stojí spoustu energie a v podstatě to nevypráví o mně, ten vnitřní příběh, co já jsem a jak bych ho dal na první dobrou. Ale to, že jsem se snažil stylizovat se do nějaký masky, do nějakého, jak asi bych chtěl, aby se na mě dívali ostatní. Takže udělejte to za sebe a dovolte si udělat chyby. Možná to nebude fungovat hned,
Možná na to video se nikomu nebude chtít koukat, ale příště už bude zase další o trochu lepší a další o trochu lepší. A takhle to funguje. Prostě je to o tom vytrvat a jít k sobě, nesnažit se úplně hrát si na někoho, kdo nejsem. A jako pamatujte si, že celý to je o budování vztahu. To znamená, stejně jako v reálném vztahu, prostě někdo si vybere vás a kamarádí se s váma, vy si zase vyberete někoho a kamarádíte se s ním, tak stejně to funguje na tom internetu. Podnikání a vztahy jsou v podstatě ve všem úplně stejný. Vždycky tam jde najít ta paralela. Jenom my se ke každému chováme vlastně jinak, ke každé té oblasti. A je to škoda, protože vzájemně se z toho dají brát krásně příklady a je to totožný, protože obojí jsou mezilidský vztahy, nic jiného. Geniální odpovědi, takže dělat, co mě baví teď a tady, hned, nebát se dělat chyby a hlavně být u toho přirozený. Když už tady mám ten skvělý produkt, který jsem si vymyslel, protože jsem třeba zdokonal něco, co na to už třeba je, a mám nějakou vizi, mám nějakou skupinu cílovou, jakými trendy to vlastně dostat mezi ty lidi? Jaké jsou aktuální trendy v online podnikání? A aktuální trendy musím nějakým způsobem oslovit komunitu, samozřejmě, protože je to o tom, o dvou věcech. Upoutat pozornost lidí a proměnit tu pozornost na peníze a pak ano, doručit ten svůj produkt, doručit hodnotu. A asi dneska v dnešní show už není úplně prostor, aby jsme řešili, jak prodat produkt. To zase je na úplně jiný téma. Ale faktem je, že tu nejlepší strategii, která funguje prostě teď a tady na československém trhu, jsem do detailu popsal v knize Z nuly na milion. Je to tam opravdu krok po kroku od budování toho produktu, vytváření vlastně tak, aby byl maximálně ziskový, přes další věci. A je to poměrně jako návod, který jde následovat. Nejsou to žádný motivační kraviny nebo jenom příběh, ale je to opravdu teď udělej tohle, pak se zaměř na tohle, pak se zaměř na tohle. Ta knížka se jmenuje Z nuly na milion, najdete ji na znulynamilion.cz nebo na placenzaexistenci.cz/kniha a mrkněte se na ní, objednejte si ji a věřím, že vám jako otevře ty pohledy zase ještě jiným způsobem, protože samozřejmě nestihneme všechno řídit tady na jednom vysílání. Takže tolik k tomu a možná bych zopakoval vlastně to, jak najít ten milionový nápad. Zopakuju to v nějakých jednotlivých krocích, který tam vidím. Za prvý poznat sám sebe, svoje silné stránky, co mě baví a to propojit s nějakou tou cílovou oblastí, cílovou skupinou, tím, že se vlastně do ní ponořím a sleduju, co oni opravdu chtějí, co řešejí, vybrat si jedno úzký konkrétní téma a o něm vytvořit produkt, který dokážu vytvořit v příštích několika málo týdnech. Ne díl než měsíc. Ideálně do jednoho týdne vytvořen, do druhého týdne prodaný a jde to ven. A samozřejmě na to začít nabalovat komunitu, naučit se i ty strategie, jak prodávat efektivně například přes facebookovou reklamu, přes affiliate partnery a další věci. To znamená takhle úplně ve stručnosti nějaká ta cesta. Pak to samozřejmě celý můžu ladit, protože ne vždycky uspějete prvním produktem. To si myslím, že je hezký téma do závěru. Zeptat se, kdo z vás uspěl prvním produktem. Já osobně říkám, rozjel jsem 10 různých online projektů, než jsem dosáhl toho opravdu úspěšného školy návyku. Pak trvalo dalších ještě minimálně tak 5 projektů, než jsem došel k mentoring klubu Platen za svou existenci. Takže asi tak, mám v životě minimálně 15
online projektů, který měli svoji vlastní webovou adresu, minimálně tu doménu jsem koupil, většinou jsem dělal ještě něco dalšího, nějaký vydělali pár desítek tisíc, a pak v té pozdější fáze po škole návyků už vydělávali pár milionů, ale přesto je nejúspěšnější projekt můj mentoring klub Placem za svou existenci, ke kterému jsem musel postupně vlastně dojít. Jak se to mějí vy ostatní? Já jsem většinu pomáhal produkty prodávat někomu jinému, to znamená, že moje cesta byla taková, že jsem našel člověka, co měl produkt a dělal jsem mu marketing. Mimochodem i tohle je cesta, jakým způsobem se podílet na někoho prodej. A náš první produkt byl docela nákladný a byl to z mého pohledu docela propadák, protože jsme udělali docela velké množství chyb a zároveň jsme úplně netrefili cílovou skupinu a cenu, kterou ten produkt prodával. A samozřejmě každá ta chyba, kterou jsme udělali u tohoto produktu, se už neopakovala kdekoliv jinde, a proto třeba Řečtila online byl docela úspěšný produkt na českém trhu. Hani, máš slovo. No, tak já jsem se taky delší čas hledala, protože vlastně po Davidově první e-mail akademii a milionovém impériu jsem měla jasno, že budu mít produkt na přírodní zahrady. A potom si říká, OK, ale ani ne tak přírodní zahrady, ale žij, co cítíš, což byla původně název mojí facebookové stránky. A i můj web, ještě první články jsou právě na toto téma, žij, co cítíš, kdy jsem chtěla jít do toho nitra. A přesně, jak jít k sobě. Vlastně jsem chtěla sdílet tu svoji cestu, jak jsem by se dalo říct, dostala k té autenticitě a jak jsem opravdu ze svého srdce dostala všechny ty kostlivce, bolavé věci a podobně. No ale pak jsem si uvědomila, když jsem právě byla ten půl rok doma, že úplně nejdřív jsem si potřebovala uklidit fyzický svět. A já aniž bych to věděla, tak jsem si vlastně vytřídila, zorganizovala, rozdělila role v domácnosti a pak jsem, aniž bych to tušila, že to později bude můj produkt, to aplikovala i na firemní prostředí a vlastně z toho firemního prostředí, když už tam všechno fungovalo beze mě, jsem zjistila, tyjo, mi to fakt jako jde. Tak ani už si upřímně pořádně nepamatuju, jak vznikl ten název, ale Svoboda v pořádku. Vlastně mojím takovým, řekla, třetím pokusem a věřím, že teď jsem jako klepla ten hřebíček na hlavičku, kdy cítím, že přesně na to, aby jsme mohli jít k sobě a ty věci, aby jsme získali čas a energii a to, co jsem dělala už od mých 5 let, pomalu, co jsem uměla chodit a všude, kudy jsem chodila, tak jsem věci organizovala a uklízela. Takže vlastně jsem potřebovala postupně se dostat k tomu, co je úplně to moje největší flow. To, co se nemusím dlouze učit, to, co mi jde úplně přirozeně a všichni to viděli, ale já jsem ten dar neviděla a vlastně ty ostatní projekty, ještě i Roztravu jsem měla namyšlenou a že právě žít, co cítíš, jak to bude obsáhlé, že tam budou zahrady, přesně to, o čem mluvil Pavel v úvodu, jak to bude komplexní projekt a prostě zachrání to úplně všechny. Ano, chtěla jsem zachraňovat a spasit celý svět a teď Svobodu v pořádku, teď cílím čím dál tím úžeji a prostě mohla bych už mít další semináře, ale vím, že chci dopilovat prostě domácnosti, udělat role, víceméně rodinnou firemní kulturu. A potom se teprve zaměřovat na firmy, protože, jak říkám, ryba voní od hlavy. A bylo to přesně jako, že ještě pořád zjednodušuju. A pořád si myslím, že to není dostatečně jednoduché. Takže to jenom k tomu, že prostě fakt je to cesta, kdy to ale potřebujeme zažít, prožít. Protože kdybych ty projekty předtím neudělala, tak bych vlastně ani tady ten projekt nepojmenovala a nezjistila, že to je to ono. Takže tady bych měla výzvu, ať jdete do toho, pokud něco chcete zkusit, vyzkoušet, aspoň se tam něco naučíte. Já jsem třeba i na mých stránkách žít, co cítíš, ještě k tomu, jak Pavel říkal, vytvořit produkt a prodávat. Moje největší chyba byla to, že jsem měla opět vytuněné videocitáty. Jeden videocitát trval celý jeden den, jsme to natočili, vymysleli. Můj muž tam dělal tomu jako básničky a všechno. No, poutala jsem pozornost, ale nic jsem neprodávala. Na to už nebyla energie. A teďkom přesně z mojí zkušenosti, první vytvořte produkt, ať máte co prodávat a potom poutejte pozornost. Takže, protože ti lidi vás najednou potom chtějí. I mi se teď děje, že by měli i zájem o další produkty Svobody v pořádku, ale já říkám, ne, všechno má svůj čas, teď potřebuju dodělat tohle, krok za krokem. A mít tam pořád v tom tu radost a nenechat se i doslova jako sežrat tím, že už to je hodně, ale aby tam byl ten klid a ta pohoda, protože jakýkoliv tlak, ať už je to na peníze nebo na výkon, tak se opět odrazí v tom produktu. Takže určitě souhlasím,
nebýt perfekcionista, že ten týden za ten měsíc určitě mini produkt, ne obrovský online program, ale mini produkt vytvořit je za měsíc určitě reálné i s prodejem a prostě jít hezky krok za krokem a potom to třeba nabalovat, zvětšovat a tak dále. Takže tolik k mému podnikání. Milo? No, tak moje úspěšnost projektu, když to vezmu takhle, já jsem dělal hodně softwarových projektů, tak je tak 50-50 a podělil bych se spíš o tom, ne tak o ten počet, ale o té příhodnosti toho okamžiku, protože ono se může stát, že jeden rok s tím stejným produktem, když s ním vyjdete, tak je to totální propadák, ale ono se za půl roku něco změní a budou vám lidi za to trhat ruce. To je moje zkušenost, takže ne to rovnou vzít a skartovat to, ale prostě odložit to a zkusit to znova. Nevěnovat to tomu už tolik energie, ale zkusit to znova za nějaký čas. A ono se stane, že s nějakou úpravou změníte trošku cílovku, najdou si vás jiný lidi, nebo se stane nějaká jiná událost, která nějakým souběhem, nějakou synchronicitou může ovlivnit i to, že se ten váš produkt začne prodávat. Takže i tohle je moje zkušenost, že nejenom zahodit to po té první jakoby promarněné šanci, když to nejde, ale zkoušet to znova. Když už jsem do toho tu energii investoval, tak to rovnou celý nezahodit, ale zkusit to znova za nějaký čas. A změnit nějaký parametry. Mm-hmm. Skvělý. Skvělý. Díky, Milo. A já se zeptám vás, chci se zeptat vás, co jste poslouchali, protože se chýlíme k závěru dnešního vysílání. Jaký byl váš hlavní aha moment, nebo uvědomění, nebo něco, co byste vypíchli z toho, co tady dnes zaznělo? Napište nám to do komentářů, protože pro nás je to zase signál, že je to třeba téma, kterýmu se můžeme příště pověnovat víc do hloubky, nebo který máme častěji zmiňovat ten aha moment, aby se ho dozvědělo co nejvíce lidí. Je to zpětná vazba pro nás, takže napište nám váš největší aha moment a pokud se vám to líbilo, tak nám tam takhle dejte tady ty takhle. Takhle nám to tam naklikejte teď, ať vidíme, jak se vám to líbilo. A když budete naše vysílání sdílet dál, tak budeme samozřejmě jedině rádi. Je to vlastně naše hlavní odměna za tyhle ty pravidelné čtvrteční živý vysílání. Takže řekněte o projekty Placen za svou existenci dál. A tolik asi k dnešnímu vysílání. Petr, ještě? Já jsem jenom připomínal knihu, ale... Jo, knihu si samozřejmě objednejte na znulinamilion.cz nebo placenzaexistenci.cz/kniha. Můžete si vybrat jako adresu, protože na obou je to samý. znulinamilion.cz je asi jednodušší adresa. A tolik k dnešnímu vysílání. Budeme se s vámi samozřejmě potkávat všichni jako experti mentoring klubu Placen za svou existenci, takže vy, co jste uvnitř, a uvidíme se i tam. A mějte se krásně. Já děkuji i vám ostatním, že jste byli dneska živě, že jsme se tu mohli takhle potkat. Přeju vám nádherný večer a hlavně poslouchejte vaše srdce. Běžte krok za krokem a věřte svým snům, protože po čemkoliv toužíte, tak v pravý čas se všechny věci spojí a opravdu se to naplní, ale buďte trpěliví. Krásný večer, vidíme se příští týden. Stejný čas, stejné místo, váš počítač. Ahoj, před chvíli jsem si jel tamhle tu ziplajnu nad mořem, teď se tu procházím po té pláži a chci vám říct jednu věc. Spoustu lidí, marketérů učí, jak online podnikání zvládne každej, jak je to strašně jednoduchý a jak prostě jako je to vyrazit na pláž, naklikat si prostě web, napsat e-book a budete milionáři. Já chci říct jednu věc. Není to tak. Není to jednoduchý. Žádný podnikání není jednoduchý, protože kdyby to bylo jednoduchý, tak to dělá každej. Není to jednoduchý, ale pokud máte strategii, pokud máte nějakou konzistenci, s jakou pracujete a den za dnem se v tom zdokonalujete a nevzdáte ten svůj cíl, i když byste třeba mohli, i když se vám nepovede první projekt, i když se vám nepovede druhý projekt, tak teprve pak je možný uspět.
Já jsem o tom napsal knihu, napsal jsem podrobnou strategii krok za krokem, knihu z nuly na milion, jak se právě dostat v online podnikání na milion. Ale není to, že se dostanete na milion jako bez dřiny, jednoduše, přes noc. Chce to vedení, chce to vlastně dělat ty správné kroky, chce to nevzdat se v momentě, kdy zjistíte, že něco nefunguje. A vnímám to, jako, že si to často neuvědomujeme a že je to důležitý si to začít uvědomovat, pokud chcete uspět. Protože například já jsem měl vlastně před prvním úspěšným projektem Škola návyku, který mi vydělal můj první milion online, jsem měl asi 10 neúspěšných online projektů, kterými buď nevydělali nic a já jsem je časem vzdal, anebo mi vydělali prostě trošku peněz, ale rozhodně ne miliony, rozhodně ne ani 100 tisíce, ale prostě 10 tisíce nebo i jednotky tisíc. To znamená, to je, co chci s váma sdílet, že a jsem tady na Haiti a v Karibiku na lodi s dalšíma 4 online milionářema, máme takovou pánskou jízdu a prostě žádný z nich nerozjel první projekt a byl to okamžitě úspěch. Ne, prostě to trvá 1, 2, 3 roky. Ty 2 až 3 roky si myslím, že jsou takový jako ideální, když máte správnou strategii, rozjet opravdu úspěšný online business. A o tom to je, nevzdat to. Často, a já to vidím jako nejčastější chybu, kterou online podnikatelé dělají, že prostě rozjedou první projekt, vidějí, že to bude prostě skvělý úspěch a on to ten skvělý úspěch není. A tak to prostě zabalej, tak to vzdaj a už žádný další projekt vlastně nevytvářej, už nic nedělají, protože to přece nefungovalo. A pak vzniká takový ty fámy, jako že ten online marketing, to, co prostě třeba učím v té knize, nefunguje. Ale ono to funguje, jenom to chce vytrvalost, chce to prostě rozhodnutí, odvahu se do toho pustit a jít si zatím, zdokonalovat to. Vzpomeňte si, když jste si prvně sedli do auta, když jste dělali autoškolu, tak to taky nefungovalo hned a museli jste přijít na to a dneska, když řídíte, tak vlastně to dokážete naprosto automaticky a jde vám to skvěle od ruky. Vzpomeňte si jakoukoliv dovednost, co jste se učili. Prostě je to o tom u toho být. Vzpomeňte se, jestli hrajete na hudební nástroj, když jste poprvé se snažili hrát na hudební nástroj, jestli prostě děláte nějaký sport, když jste se poprvé snažili dělat ten sport. Prostě to nebylo jako dokonalý, pravděpodobně jste měli pocit, že to nikdy nedokážete. A právě tady to zahlcení a ten pocit, ty o tohle nikdy nedokážu. A srovnávání se s těmi, kteří už jsou extrémně daleko a vlastně už to dělají roky, je důvod, proč to většina lidí vzdává. Většina lidí vzdává, to znamená, nevzdávejte to. Já vám doporučuji mrknout na moji knížku Z nuly na milion a přečíst si ji, vzít si tu strategii, vydržet u ní 6, 12 nebo klidně 24 měsíců a proměnit to v realitu. Protože když to proměníte v realitu, když si s tím budete hrát, když to budete ladit, tak pak z toho může vzniknout ten milionový biznis. A spoustě mých klientů právě teď vzniká. Otázka je, jestli i vy se do toho pustíte, ale hlavně ne jestli se do toho pustíte, ale jestli u toho vydržíte. To je ta hlavní věc a to je, co jsem s váma chtěl dneska sdílet. Prostě vydržte u tý vize. Vy můžete změnit způsob, jak ji dosahujete. Například máte vizi, že chcete prostě být placeni za svou existenci, cestovat po celém světě a aby online podnikání za vás pracovalo. A u té vize vydržte a jenom hledejte způsoby, jak vlastně co nejlíp vyladit ten váš projekt, abyste toho mohli dosáhnout. Nebojte se občas něco začít, něco hodit do koše, začít na zelen louce, ale vlastně následujte tu stejnou vizi, anebo to vyladit, aby to fungovalo líp, ale ne prostě to spustit, říct si, to nefunguje, jdu od toho, spustit něco úplně jiného, zase si říct, to nefunguje, jdu od toho, zase spustit něco úplně jiného. Tohle to není cesta, jak dosáhnout úspěchu.